proč by nestál s happym Ferrari dále nikdo? Já nemůžu otevírat truhly? To já nevím. Promiňte, tentokrát, teď se toho stalo hodně za kamerou. My jsme natáčeli, ale řekni problémy. Fraps mi natáčel 3 minuty, pak mi to 10 minut nenahrávalo, pak mi to třeba půl hodiny nahrávalo Skype, takže... A zabili jsme teda, co se... To jsou ty důvody. Co se zatím stalo, Hnuse? Zabili jsme asi 8 ok, možná to bylo na videu, to nevím. 8 očí, jo, to bude nějak tak, a asi 6 těch červů. 3 červy. Ostatní pokusy byly na to. A další pokus na toho, jak se jmenuje? Na kostlivce. Jo, a ty postele tady my jsme ještě ani nebyli. A ten sklad možná taky ještě nebyl. A když tak jsme... Jo, a Goblin Army tu byli. Dvakrát. To je škoda. Jo, a máme ty harpony, no. No, to... Takže tu byli dvakrát Goblin Army. A zjistili jsme, že toto je dobrá věc. Jo, a pak jsme byli ještě na jiném světě, protože nám tady došly jakoby kuličky a dostávali jsme furt to samý. Tak jsme šli na jiný server i kvůli dřevu a prostě kvůli jiným blbostem. Takže to jsme a tam byla taky Goblin Army, no. A prostě... máš u sebe nějaký brnění jako v... Tak počkej, já ti vyházím nejdřív. Jakoby... Počkej, já mám plný inventář. Já taky. Já si to hned vezmu. To, quickstack. Quickstack, to si nechám. Málo toho není, jo, jen tak pro info. Máme 10 těch. Kolik máš many? Oddělej si všechno, co ti přidává manu a řekni, kolik máš many. Stovku. Když si všechno odděláš. Jo. Já když si všechno oddělám, tak mám taky stovku. Tak to vypiju já. Tady nahoře, kolik ještě zbylo hvězdiček? Nula. Tak já tady mám ještě 5, jsem přines. Hejde, půjdem zase zafajtit bossy, aby aspoň jednoho si užili. Jo, to já tady jenom dám ty. No ty bossy budeme ještě hodně zabíjet. Já tady rozstřídím. No, já nevím, jestli bys to měl střihnout, protože já budu třídit dlouho. Tak střihnem. Tak zatím... Čau, ahoj, nebo jak to říkám. Jsem zpátky, nebo jak to říkám, tentokrát tady budou pepíci. Jsme zpátky. Jsme zpátky, on mi furt nadává, já ho nemám rád. Ne, kecám. Tak jo, 3, 2, 1. Počkej, já jsem nazval, jo, mám granáty, dobře. Musíme zabít ještě tady tu noc. Musíme vlastně, jo? Jo, nemusíme, když tenhle i vedne. Jo? Jo. Jsme mohli jít radši na okolo, nevadí. Dobře. Teď co zaděláme? Yes, já úplně, yes, já ho tak, jdeš na to. Hele, to je nějaký hrob. Jo, mým granátem asi. Ne, on to neudělal. Pojď, Pepi, ne, respekt, ne, pojď. Tak co máš strach, no? Dělej. No tak proč strach nemáš? Ah, granát! Jsi se sám zabil, málo. No, co to vážíš? Já se naházím a vonžu, zkus to. Jo, to je dobré. Škoda, že teďka Elon nešel. Vidíš? Wow. Jo, tak to je dobrý. Hemrem a hem. Ne, nezabrží, prosím tě. A jdeš do nějaký skupiny. Červ down. Ale mám nějaký ten, prosím. Pro
poprosil bych jeden démonický orta. Ochta. Tak už jsem se rozčvachtal. Ty žádný není, jo, tam jeden, honem. Hop, tak. To už nevím, jestli stíhám, ale tak zkusím. Stíhneme ho zabít? No nevím, už je skoro konec noci, za chvilku začne svítat. Jo, mám se na to vykašlat ten boss. No je tak ho vycrafti, zaběhu další noc. A uděláme ta střih? Jo, potom, ještě zabijem ty červy ve dne. Jo, vlastně to je pravda. Tak, už ho mám vycraftěný. Teď už se jenom dostat nahoru, což bude trvat tři milion krát, jo, tak. Já už chci umět, počkej, můžu tady tímto ničit, ten? Čím? Já už můžu ničit stone bloky. Čím? Už nemusíme používat bomby. A čím? No, tím krumpáčem, co jsem vykraftil přece. Já nemám. No, jsem to všechno dal přece na plnění. No, tak ještě z těchto bossů budeme mít. A stejně musíme mít jeden golden na meteority. Lol, hvězda. Dobře, tak střihneš to, než se tam dostanu, protože já si myslím, že to bude trvat. Ších! Zpátky asi tak půl vteřiny potom, co Happy řekl, střihni to. Počkej, já tady dám také platformu, aby jsme to furt nemuseli. Takže... červ number two? Jo. Já chci ještě do toho vyvolat oko. Teď jsme to pěkně vykyvali. Mám u sebe nějaké white powder, mám. A můžu vycraftit? No, kolik máš rotančanků? Mám u sebe 33 rotančanků. No tak to může vycraftit už dva. Ne. No tak je tady musíme přizabit. Super, máme strašně moc shadow scale. Sice nevím, na co nám bude toho tolik, ale kolik máš u sebe gold coinů? Já dva. Dva. No tak to bylo celkem slabý, ale dobrá. No, co bys za to začátečník dal, že jo? No, to jo, no.
Prostě předtím jsme byli úplně happy z jednoho goldu. A teď prostě jeden gold, to je slabý. Jednou bose máme dva, tě. Čtyři, jo. Že jsme tak a zabili dva, no. To počkej, mám střihnout nebo vyláme další bose? Jo, tak střihneme a pokud tady bude nějaký nový boss nebo něco prostě, co bude zajímavého, tak střihni to teďka, nebudem to prodržovat. Píp, nazdar, nový pokračování nastalo. Co se řepím a Ferarim, Terárka, co jiného? To je pokračování tam u toho, takže to bude skříkáme, takže se zdravím jako nového videa. Tak promiňte, tohle natáčím druhý den, takže já to jenom nový video. Takže jdeme zabít konečně toho... Kostu? Skakanýho koslivce. Skakanýho. To mi připomíná slovo z drogu. Tak jo, ukáž, ještě nemůžu. Jak bude? Já mu vypnu tu hudbu. Teďka. Jo, dobrý. Tak, jde se na to, jo. Tak, snipka? Nebo čím ho budu zabít, Hartinu? Je mi jedno, mě sežere, než tam dojdu nahoru. Dobrý, jsem nahoře. On po mě jde tou rukou. Počkej, já nechci toto. Hlavně nechcípni. No, ty spíš nechcípni. Já se většinou respl. Lak, dobrý, odladlo. Ten fakt chcípám. Kolik máš tě HP? Chcípám. Já taky! To nebyl si hýlání. Hej, heal, rychle tak. Já budu jenom slidit. No to je dobře. Št. Co si dál, ty si dál jednu ruku? A co chcípl? Nic. Jsem slyšel nějaký prostě když se rozplácu. Hej, já nefodím, přišli ještě 15 vteřin. Jdeme na to, to. Co? A jde po tobě, a ne po mě. Tak, sebral jsem... Oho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 h
Jo, no řeča. Co v tom je, ty jo? Taky člověk. Slyším. Jo, dobrý, projde tady. Už. A druhle projde, že ne? Ne. Hehe. Tady ho můžu vtajpit. Čekaj, tak. Já vlastně ještě opatrovejš, protože takhle mi to vlastně... Jo, už je volně menší, když byl. No, on má taky, že 100% životů. Tak já už ho musíme zabít. Tak prý, je silnej, je silnej, jo, hodně. A prostě... Ty máš ty, ten, sakra. A co dělaj? To jsou boty z jedny. Hezký. Ninja, ne? Nebo jaký máš? Ninja pants, no. Ty jsou dobrý. A ty si a něco přidávaj. Ne, to je jenom na okras, mi se strašně líbí. No to jsou fakt hodně dobrý věci, takže my se zase ozveme něco jenom, čau. A zase zpátky, co se jenom. Co zabrá, je tady další, jo, tak to byl předtím velký, oh shit. Die, motherfucker, die, ne, já bych to musím, No. A za chvilku tady projde. Doufám, že se to dostane znovu. Já už si prosím, trošku má to podzemí. No taky. No ale co tady je toto? Gel jako... A tady gel. Ale to je strašně moc gelu. No ale mám už 48. To už je. Takže jako... To teda si... Ty hrázky asi nás dělá si srandu. To je z ní mušketu a toho snipet. No to jo. Počkej, zkusím tohle. Co to je? To, co jsem dostal v té čestě. Wow, to neznám. Já jsem taky dostal tohle. Ty jak máme každý rozdílný zbraně. Konečně už je nemáme zase stejný. To trvalo. Yes, máme taky. Tak. Ninja Pants, máme tady tady, to je všechno. Tak zatím čau, zase se uvidíme. Jsme zpátky opět u další Golden Chest. Hele, tam je úplně to, co před chvilku dostal, tak já se to teda taky vezmu. Žádný enchanty to tam, no. Tak. Já mám u sebe 5 gold coiny, to je blbý. Ne, to je meč? Počkej, to je hodně rychlý. A toto mám lepší než laserák. A ten je můj? Přece, ty máš víc věcí než já. Tak. Wow, já mám tak mnoho hlapeček. Já nechci laser. Já mám no tak jo. Je to tak dobrý. Ok, no tak mi vrať ten laserák, jo, tak. Můžeš teda stopnout nahrávání a my tak se potkáme.